Ahoj, tady je Radžniša, vás srdečně zdravím a vítám vás u Eggshow. Já když jsem si tady připravoval ty misky, co tu mám, tak se mi úplně hlavou rozezněly takové verše, které jsem kdysi slýchával na gramodesce, kterou jsem si pouštěl v dětství, byly to nějaké pohádky. A já teda úplně přesně nevím, jak to tam bylo, ale začínalo to, tuším, že to tak začínalo. Kutálej si jablíčko po stříbrném talířku. Jsi říkal, mohl bych říkat, kutálej se vajíčko po stříbrné mističce. Nicméně, já jsem pak hledal ten text a nemohl jsem ho na Google najít. Možná byste mi mohli povědět, pokud tu pohádku znáte, možná jste tu gramoresku taky měli, co to bylo za pohádku. A ještě mi chodilo, jestli někdo zná tady tu říkanku, jestli by mi ji nenapsal do komentářů, mě by to moc potěšilo. A konec konců bychom pak mohli udělat takovou verzi té básničky tady ve věžbě z vajíčka. Já to už nebudu zdržovat, půjdu si teď rozkapnout vajíčko a uvidíme, co tu dneska bude. 3, 2, 1. Teda musím říct, že mám vajíčko řádně vychlazené, až mě z toho zastudila ruka. Fakt hodně studený vajíčko mám dneska. Nepadej, nepadej, nepadej! No, nebudu to umravňovat, to vajíčko. Dělej si, co chceš. Jestli chceš, tak odpadni z kořápko. Jestli ne, tak ne. Nechceš, dobře. Já ty skořápky mám hodně spojené s vnějšími vlivy, které zasahují do našich situací, proto jsem říkal, nepadej, nepadej. Ale vy se už můžete dívat, co vidíte ve vajíčku. Já se teď koukám s vámi na obrazovku. Vypadá to docela zajímavě, musím říct. Já, když takhle na to koukám z vašeho úhlu pohledu, tak v tom docela vidím nějakého muže nebo postavu, dálkovou postavu, která se k čemu si sklání a nějak s tím nakládá, ale chodilo mi několik věcí, že to je skoro jako nějaký hokejista s hokejkou, ale která je nějakým způsobem porouchaná nebo zlomená. Může to značit konec kariéry, může to značit konec sportovní kariéry. Tadyhle vidím hlavu toho muže, takhle má ruce a tady má tu zlomenou hokejku. A zároveň mi pod tím obrazem hned i vyvstala, možná dřív než ten hokejista, muž sklánějící se ke zvířeti, které stahuje z kůže. Jakože i když králici, co si já pamatuju, tak se vázali za packy a věšili se jako do vzduchu a stahovali se z kůže takhle. A tady to vypadá, jako když to zvíře má tak nějak vohnutý jako přes kolena, jo? Že ani vlastně neví, jak se stahuje to zvíře z kůže, aby to bylo dobrý, aby to kůži mohl vydělat. A možná to je nějaký jeho první hokus pokus. A je tady také vidět spoustu takové energie uvolněné do vzduchu, to vidím tady v těch takových obláčcích, které představují určitý emocionální náboj, až bych řekl vztek. Jakože, kurně, já vůbec nevím, jak to mám udělat. K sakru, to se to zase celý potrhalo. Jo, taková ta energie, když něco děláte a vlastně se u toho, nevím, jak bych to řekl nějak česky, asi nasíráte. Jo, a konec konců mohl by to být instalatér, který dělá instalatéřinu už roky, ubývají mu síly a teď prostě kurně, zase mi ta trubka zlomila, zase to musím začít znovu a někam jet a zase to nějak předělat. Je v tom už ztráta takové jakoby trpělivosti s tou věcí, protože buď nemám ještě schopnosti, možná jsem se to ještě nenaučil, anebo už to dělám tak dlouho, že mě to vlastně už ani nebaví. A nebaví mě pořád to, že jsem jako neupgradoval svoje vybavení. Já tady cítím hodně tu frustraci z toho, že jsem skutečně neupgradoval svoje nářadí. Možná potřebuju novou hokejku. Teď se mi zlomila a já se rozčiluju, protože jsem to věděl prostě, že když si nekoupím, že se mi teď zlomí. Jsem to věděl, když neopravím to auto, že mi kiksne na cestě znovu. Jsem věděl a teď se ale u toho planě rozčiluju. Tak si to otočíme. Ale posunu kousek.
a uvidíme, co dál. Tady vidím takovou kněžku, chce se mi říct spíš kněžku, jo, protože říct, že to je žena, tak to mi přijde jakové nepatřičné. A protože té ženě z konec konců sedí na hlavě nějaký pták. Není řečeno, jaký pták. Vypadá to dost extravagantně. Ale když bychom si řekli, že je to šamanka, tak to k ní bude sedět. Jo? Tadyhle vidím toho ptáka, tak jako nevím, co je to za ptáka. No, nevím, jestli to je vrána, nevím, jestli je to sova. Možná je to jedno, možná to je nějaký její konkrétní jako duchovní průvodce. Nebo máš. A také je zajímavé, že ta věštkyně, no teď mi chodí říct věštkyně, má za sebou andělská křídla, jako kdyby si ani neuvědomovala, že andělská křídla má a zároveň má ta věštkyně, teď mi chodí říct věštkyně, tadyhle tu ocasní ploutev. Jako kdyby si ani neuvědomovala, že má spojení s mořskými panami. A s mořskými vílami, s mořskými bytostmi. A pak je tady zajímavé, že má takové jako, nechci říct svatební šaty, ale má takové jako velmi zdobné, krásné šaty, jako kdyby šla na nějaký bál, na nějakou událost. Vlastně by se to dalo přirovnat takovým těm robám, který vidíte třeba teď na Karlovarském festivalu, jo? Jak ty hvězdy chodí oblíkaný, tak je to velmi jako krásná roba. Což je zajímavý, protože ta věštkyně, nebo ta vědma, nebo ta šamanka je v krásných šatech, ale na hlavě má nějakýho ptáka, zároveň má andělský křídla a zároveň z těch šatů tadyhle kouká ta ocasní ploutev. Tak, posuneme se dál. Někdo jede v autě a má hlavu na skle. A já si říkám, má hlavu na skle, proto tadyhle vidím tu hlavu, takhle ty vlasy rozlítaný. Tady se opírá do volant, ale tu hlavu má na skle, nevím, jestli to vidíte, takhle je sklo. A tady je palubka. Buď prudce zabrzdila a bouchla se do hlavy, anebo si tadyhle textuje zprávu, ještě než se rozjela a říká, kluci na fagot, a jako tu hlavu klesne na to sklo, že se něco nevyvedlo. Něco se nevyvedlo, buď se připravila ta věštkyně, ta vědma, ta šamanka, na nějaký bál, sedla do auta, trvalo jí to 2,5 hodiny, než se jako učesala a dala si toho ptáka na hlavu, a teď prostě sedla do auta a přišla, jestli dneska, sorry, nemůžu, odvolat mě do práce. Kruci na fagot, tak já prostě se tady tak snažím a... Takže to je tenhle výjev, si to obrátíme. A co tu máme dál? Je tady velký strom. Úplně mi připomíná strom, který mám na kartě z pana Rohlíčka, jak pod ním sedí. Tady taky někdo sedí pod tím stromem. Ale je zajímavé, že mluví do nějakého tohle je takový naslouchátko, jo, do kterého ten dotyčný mluví. Mluví do toho stromu. Strom života mi chodí říct. Ale může to být jakýkoliv jiný strom. A tady ten někdo mluví do toho stromu. Buď s ním komunikuje, a nebo skutečně mluví do nějaké hlubiny toho stromu, možná má nějakou puklinu ten strom, tak do něj něco vkládá, nějakou představu. Tak ještě si to otočíme, jestli se něco změnilo. Ne, povídání k nějakému stromu. A speciálně u téhle z té věžby, přátelé, mi chodí, že sedí hodně jakoby lidem z dálkového procesu, jemný transformační proces, který jsem připravil. Takže tady možná pro někoho z těch účastníků je taky jako poselství. Tady já v tom úplně vidím proces, kterým prochází a budou procházet. To úplně vidím jako závěrečnou fázi, jo, toho procesu. Takže mimochodem, pokud byste chtěli do jemného transformačního procesu, lze stále vstoupit, takže mrkněte na stránky. Tak jo. Takhle to vyšlo ve vajíčku. Vám se uvidíme příště.
pa.